Další na řadě je Lukáš Pavlásek! Dobrý večer. Musím říct, teďka se hodně píše o tom terorismu, jo, o těch útocích, jestli nějaký teroristi tady jsou, nebo jestli nějaký budou. Já si myslím, že v této debatě uniká prostě jedna podstatná a zásadní věc, že ta největší teroristická skupina už dávno operuje mezi náma a podniká tady jasný a cílený útoky. Myslím tím akční matky s dětma. Teroristickou organizaci Alma Maida. No, myslím ty akční matky, které prostě otravujou život nám, co děti nemáme. Nebo děti máme a chováme se normálně. No, ale to jsou ty typy těch matek, to se normálně nechovají. To jsou ty akční matky, co prostě většinou do 30 let seděli takhle někde na baru tamhle, jo. A najednou prostě zjistil, že jim to těká za 5 minut 12, jo. Biologický hodiny, jo. A teď začali panikaři. Tak si prostě našli prvního idiota. Oni říkají hodnýho kluka. Nechali si od něj udělat dítě a od té doby já jsem matka jak ze žurnálu a kdo je víc, jo. A musí to vědět celý svět, jo. A oni tyhle ty akční matky prostě postupujou opravdu přesně podle teroristický příručky, jo. Jako každá správná teroristická skupina. No, protože v teroristický příručce máte první věc, co musíte udělat, je ovládnutí veřejného prostoru. To se jim prostě povedlo dokonale. Jsou všude, vejdete prostě všude, kočárky jezdějí, pískoviště, jo, přebalovací koutky v obchoďácích, jo. Já už se děsím v okamžiku, že přijete někam do baru, jo, a tam bude prostě taková cedulka, že tam kromě zákazu kouření, tam bude i zákaz pití alkoholu a poslední cedulka bude vstup povolen pouze s dítětem. Vejdete dovnitř a tam na baru bude sedět jedna matka vedle druhý a všechny budou kojit. To je jejich další silná zbraň kojení na veřejnosti. To se teďka tak rozjelo, že já se prostě bojím jít do města, že dostanu kozou do ksichtu. No. Připadá, že oni kojí furt, že si to dokonce některé ty matky schovávají, až půjdou ven, jo. Je prostě schválně doma jako nekoje, jo. Že ten dítě doma leží, už 4 dny mu nedali najíst, ono tam brečí, jo. A... Ne. Teďka kojit nebudeme, počkej se ještě 2 dny, to jdeme do banky. A v bance zrovna ve frontě těsně před přepážkou to přijde koza venku a už se kojí, jo. Já jsem mi nedávno takový jako sraz s ředitelkou jedné společnosti kvůli vystoupení na jejich firmě večírku, jo. Tam takhle sešli, takový restauraci jsme se sešli a tam takhle jako sedím u stolu, čekám na ní, že ona přišla ta ředitelka a teď normálně takhle na stůl položila, jak někdo na stůl prostě položí telefon nebo klíče od auta, jo, nebo něco, tak na stůl takhle flákla dítě, jo. Tak jsem nevěděl, co mám dělat, jo. Jsem jako říkal, jako kdybych to byl věděl, tak taky nějaký dítě přinesu, jo, že? Potom se to jako ty ředitelky teda ptám, no a to moje vystoupení na tom večírku, budete ho chtít jako před rautem nebo až po rautu? A na to ona normálně řekla nic, jo. Jenom takhle z toho kostýmku vytáhla kozu a začala kojit. Tak říkám, aha, takže asi až po rautu. Takže to je prostě jedna fáze, jo, a když je ten malej terorista jako dostatečně vykrmené, jo, tak přichází další fáze podle teroristické příručky a to je výcvik malýho teroristy. Jo. Od dneska je tak, že třeba ty děti se dávají, když jim třeba 2 týdny, tak jdou na kurz angličtiny pro kojence. Jo. Dneska to dítě neumí ani mluvit, ono jediné, co umí, je takhle ležet a koukat a oni už do něj perou anglický slovíčka, protože prostě doufají, že to je jejich dítě nějaký malý genius, který bude ministerský předseda Velké Británie nebo americký prezident. Jo. Každý je přesvědčený o tom, že jeho dítě je geniální. Jo. Já si v tom případě pokládám otázku, že každý je o tom přesvědčený, že má malýho génia doma. Kde se teda na světě berou všichni ty idioti? Jo? Jako, je jich tady dost, ale nikdo za to nemůžeme. Protože všichni máme doma malýho génia. No, to je první fáze toho výcviku, ta angličtina pro kojence. A potom, a to je taky teďka hodně módní, je to kojenecký plavání. Jo. To vůbec nevím, jaký to má smysl, protože podle mě, když jako kojence hodíte do bazénu, tak jediný, co udělá, že půjde ke dnu. Hlavně, že umí anglicky. Jo, takže... A když je prostě ten malej terorista dostatečně vycvičený, přichází poslední fáze a to je ten samotný teroristický útok. Víte, co myslím? Léto, srpen, 30 stupňů. Narvaný autobus, trolejbus nebo tramvaj. Když se vám tam takový malej terorista posere a většinou ještě nemá plenky, protože mu velí nějaká bioteroristka, jo,
Tak to je prostě ta poslední tečka, vlastně srovnatelná skoro s Hirošimou, jo. Takže chci říct na závěr, jasný, že všichni máme děti, nebo chceme děti, máme rádi, to naše budoucnost, jo, ale pozor na to, občas to dítě může být častovaná zbrán. Díky.